Trenér, který ani v životě netrénoval od nich. Nějaký rodič. Ne, on to má tady vidět, ten to má nastudovaný z nějakýho, vole, ten to vygoogloval, kámo. Z Realu Madrid. Dej mi ty vole, čočku. Vem si. Jo, takhle až jo. Díky, kámo. Vole, vyhrajete takový hovno. Ještě ustřelit pospu. Dobře, Mária. Nazdar, Roši. Vykouřil ho ulejný. Dobrý výkop. Špatný, bum. Je tam balón. Je pomalej, co špátá. Vystřídáme, Tome!